Římského kapitolu dodnes schlíží na věčné město nádherná, vznosná jezdecká socha císaře Marka Aurelia, kterou tolik obdivoval a nechal taky na toto místo v 16. století umístit sám velký Michelangelo. A nedaleko odtud, na Piazza kolona, se stále do výšky 30 metrů spíná sloup. Který byl na konci druhého století vztyčen k oslavě císařových vítězství v bojích na území dnešního Slovenska. A reliefy na téma těchto válek jsou na něm dodnes velmi zřetelné. Ale ani slovo o těchto pompéznostech, ani slovo sebechvály nenajdeme v jeho odkazu neskonale trvalejším. V tom jen, se je obsažen v jediném jeho dochovaném díle, ve filozofických textech hovoru k sobě, knize napsané v posledním desetiletí císařova života v jazyce filozofů, klasické řečtině. S největší pravděpodobností vůbec nebyly určeny pro jakékoliv cizí oči a uši. Císař si je psal především sám pro sebe jen sám sebe v nich ujišťoval a posiloval se vědomím, že žádné protivenství, žádná rána osudu mu nemůže ublížit, nebude-li sám chtít. Bude-li tedy pevně, odhodlaně a svůlí k neustálému sebezdokonalování žít v souladu s přírodou, s kosmickým řádem, který je v ní obsažen, a jenž je stělesněním bytostně dobrého a všeprostupujícího božského rozumu, základního to zdroje přirozené mravnosti. Nejde tedy o žádné ucelené, systematické, od reálného života odtažené filozofické dílo. V krátkých, sebenabádavých zamyšleních Markus neustále obkružuje několik témat, tolik typických pro filozofii stoicismu, kterou císař vyznával a jež po čtyři století nejen významně ovlivňovala myšlení antických vzdělanců, ale zároveň představovala i soubor návodů k ušlechtilé, zmužilé životní praxi. Není ani tolik důležité, kolik z císařových přemítání bylo jeho původním nálezem mnohem podstatnější je, že tento nejmocnější muž tehdejšího světa se skutečně v jejich duchu snažil žít a konat. Trval si na nich neoblomně. I když hodnoty na nichž byl postaven společenský a právní řád impéria jemuž vládl, se už počínali povážlivě hroutit pod náporem tzv. barbarských kmenů, Proti nímž jeho legie bojovali v mnoha pohraničních oblastech a ušlechtilý, moudrý, ve své vnitřní vyrovnanosti vznešený císař, snad ale až příliš schovývavý ke zlu a pro nás dnes až nepravděpodobně věřící rozumnému dobru, byl s nimi a na vlastní kůži snášel všechny svízele a nepohodlí života na mnoha střídavých štacích prakticky nepřetržitých bojů. Daleko od pohodlného, rozmařilého světa sídelního císařského Říma. Dej pozor, aby abys nescísařštěl abys nenačichl císařstvím. Stává se to. Zůstaň tedy prostým, dobrým, nelíčeným, důstojným, bohabojným, dobrotivým, přítelem práva, milujícím všechny své blízké a neoblomným v plnění svých povinností. Bojuj o to, abys zůstal takovým, jakým tě chtěla mít filozofie. Boj se bohů a ujmej se lidí. Život je okamžik. Jediný plod pozemského žití je zbožná mysl a činnost pro obecné blaho. Hned ráno k sobě promlouvej takto. Setkám se s člověkem všetečným, nevděčným, domýšlivým, potutelným, závistivým a sobeckým. Všechny tyto vady vyplývají z jeho neznalosti dobra a zla. Já však jsem už dospěl k poznání, že dobro svou přirozeností je krásné a zlo, že je ošklivé. A že také přirozenost právě toho, kdo chybuje, je příbuzná s mou, nikoli snad účastí na téže krvi nebo rodu, nýbrž na témž rozumu a jeho božském podílu. Nemohu tedy od nikoho z nich utrpět škodu, neboť se od nikoho z nich nedám zlákat k ničemu ošklivému. Také se ovšem nemohu na svého příbuzného hněvat ani se s ním nepřátelit, neboť jsme stvoření k součinnosti zrovna jako nohy, ruce, jako oční víčka a obě čelisti. Proti sobě pracovat by bylo proti přírodě. Pracujeme ovšem proti sobě, jestliže se hněváme druh na druha a navzájem se od sebe odvracíme. <třík> Jak zkažený a ošemetný je člověk, který říká umínil jsem si být k tobě upřímný. K čemu to, člověče? Takového úvodu není zapotřebí, však se to i hned prokáže. Na čele to musíš mít napsáno, z hlasu ti to musí zaznívat a z očí vyzařovat, aby to z nich oslovený přímo vyčetl jako z pohledu milujícího. Vůbec musí být upřímný a dobrý člověk takový, že každý, jakmile k němu přistoupí, to v tu chvíli chtějí, nechtějí vycítí. Strojená upřímnost je zákeřná dýka. Nic není odpornější než vlčí přátelství. Toho se varuj ze všeho nejvíc. Kdo je upřímný a dobře smýšlí, tento má vepsáno v očích docela znatelně. Buď jako skalní útes, o nějž se láme vlna za vlnou, ale útes nepovoluje a bouře vod kolem usíná. Jaké neštěstí, že se mi tohle přihodilo. Neuvažuj takto, ale spíše si řekni, jaké štěstí, že nepodléhám zármutku, ačkoliv se mi to přihodilo a že se nedávám zdrtit přítomností, ani se neděsím budoucnosti. Nebo něco podobného by se mohlo přihodit každému, jenom by to nekaždý dokázal snášet bez zármutku. Proč by tedy byla moje příhoda více neštěstím než štěstím? A proč nazýváš lidským neštěstím to, co není překážkou lidské přirozenosti? A zdá se ti překážkou lidské přirozenosti to, co není proti požadavku této přirozenosti? Nože... Znáš její požadavky? Brání ti snad ona příhoda v tom, abys byl spravedlivý, šlechetný, uměřený, rozumný, uvážlivý, bezelstný, skromný nebo svobodný, abys osvědčoval všechny ctnosti, jimiž lidská přirozenost naplňuje své určení? Na příště tedy nezapomínej se řídit při všem, co tě navádí k zármutku, touto zásadou. Tohle není neštěstí, ba naopak. Je to štěstí, že to snáším statečně. Je třeba mít na mysli nejen to, že se život Každým dnem krátí a že se jeho zbytek zmenšuje. Ale je zapotřebí se zamyslet i nad tím, že i kdyby byl člověk žil déle, je přece jen nejisté, zdali potom i nadále jeho rozum bude stačit na chápání všeho dění a na uvažování, které směřuje k poznání věcí božských i lidských. Neboť začne-li člověk na duchu trpět, pak sice ještě nepřestává jeho dýchání, trávení, vytváření představ, funkce jeho pudů a podobná činnost. Avšak už předtím v něm uhasí nás schopnost sebe sama ovládat. Každou povinnost si ve všech bodech uvědomovat. Všechny jevy náležitě rozbírat a dohloubky rozjímat. Zejména o tom, zdali snad už není na čase odejít ze světa. A o jiných podobných věcech, které vyžadují dokonale vytříbenou soudnost. Je třeba si tedy pospíšit, nejen proto, že jsme každou chvíli blíž k smrti, ale také proto, že schopnost sledovat a chápat všechno dění utuchá už dříve. Jestliže bohové rozhodli o mně a o tom, co se mi má přihodit, dobře rozhodli, protože si nelze jen tak snadno představit nerozhodného boha. Ostatně, z jakého důvodu by se byli odhodlali mě zlo způsobit? Co by byli tím získali, ať už sami nebo vesmír, o nějž především pečují? Jestli nerozhodli o mně zvlášť, Tedy jistě rozhodli o vesmírném celku. I musím tedy ochotně přijímat a rád snášet také to, co se mi děje jako přirozený důsledek onoho rozhodnutí. Nečiní-li však rozhodnutí vůbec o ničem, což je ovšem bezbožné pomyšlení, pak jim tedy ani neobětujme, ani se k ním nemodleme, ani nepřísahejme a nedělejme nic z toho, co všechno děláváme, když předpokládáme jejich přítomnost a jejich soužití s námi. Jestliže tedy o ničem, co se nás týká, bohové nerozhodují, pak je zajisté v mé moci rozhodovat o sobě sám a je mi dána i možnost uvažovat o tom, co mi prospívá. Každému pak prospívá to, co odpovídá jeho určení a jeho přirozenosti. A moje přirozenost je rozumná a společenská. Pro mne občana Antonina je obcí a vlastí Řím, pro mne Antonina člověka vesmír. Jenom to je tedy pro mne dobrem, co je těmto oběma obcím ku prospěchu.